kde jsme? Aspoň to tak vypadá, že jsme na hranici. Jo, asi se blížíme. Hranice se nevědělo, flaškice. Ale za ten plot, jo, co jsme viděli na zprávách. To mě poser, ten plot, co stavili proti uprchlíku. Právě jsme přijeli do Babske, což je hraniční přechod mezi Chorvatskem a Srbskem. Vítám všechny, strašně moc vás najelo během včerejší noci, tak vás tady všechny vítám, prosím napište si jména tady, protože jinak se ztratíme a já se omlouvám, pokud to jméno nebudu vědět. Ta naše hlavní mise je bezpečně přepravit ty lidi do Chorvatska. To je to nejdůležitější, jako to, že u toho dostanou čaj a pohlazení nebo cokoliv, je jako navíc, ale jde nám hlavně o to, aby tu fakt bezpečně přešli. S tím souvisí to, že, jak říkává Janek Piňos, tak ty lidi putují už hodně dlouho, zasaďte si to do toho kontextu s kamadou, co se děje, to jako nechám na vás, ale často je tohle poprvé, kdy na ně někdo pořádně promluví jiný než policajt, někdo, kdo jako na něj je vstřícnej a my si tady na to docela potrpíme, tak je to na vás, jestli na to máte energii, chuť a šťávu, tak to dělejte. Ty lidi se pohybují už třeba 2 týdny jako dav a nikdo, jako nějaká individualita tam úplně neprobíhá. Kdo ještě večer ho nepotkal, neměl to štěstí se tady seznámit, tak to je Zdeněk Králík. Je tady jako dobrovolník, ale jinak pracuje v Člověku v tísni a pomáhá nám tady s koordinací a tak na Dovču. Já když jsem byl v Rožké, tak už po Rožké jsem říkal prostě, ať Člověk v tísni začne působit tady jakoby i na té jakoby severnější části Balkánu. Potom jsem byl vlastně poprvé 2 týdny zpátky jakoby tady a vlastně vrátil jsem se do Prahy a mluvil jsem o tom prostě, že ať podpoří Člověk tísní tady tuhle tu iniciativu a vlastně ono to jako směřuje k tomu, že Člověk tísní bude stát jakoby bokem a bude jakoby tady pomáhat, jakoby vlastně fungoval s místním partnerem. Právě přijel jeden autobus. Vystupují z něho především muži, smrdí to tady, protože vystoupili hnedka u Tojtojek. Neví, kam jdou. Hnedka dostávají balíčky s jídlem a pláštěnky. A pak pokračují dál kolem stánku až na místo, kde budou čekat. Nikdo neví, jak dlouho, než pro ně přijede autobus. Jedna žena se snaží ukázat jenom uprchlíkovi, jak se oblíká pláštěnka. Majka, jdete sama. Jíma tamo. Za balíčky s jídlem jsou ale rádi a pokračují dál. Hnedka první stánek jsou Doktoři bez hranic, kteří i hned ošetřují nějaké malé nemocné dítě. Další stánky jsou teďka zavřené. Where are you from, guys? From Afghanistan. Afghanistan. Yes. Wow. For how long have you been traveling? 2 months. 2 months. Yeah. 1 month or 2 months. Wow. Which country you want to go to? We are going to go in Sweden. I want to go to Sweden or Autriche. Why? I love these people. I love the country, and I think I improve in this country. Unfortunately, I cannot improve in Afghanistan because I leave Afghanistan. I abandoned Afghanistan. Okay. Mm. And you said you love the country. Yes. Have you been there before? No, just I watching from TV and it's very emotional for us. It's your dream to live there? Oh, yes, oh, no. Yes. Absolutely, it's dream for everybody, not just for me. Really? Okay. I heard from Afghanistan, everywhere is explosion, fighting, just dum-dum-dum-dum-dum. Oh, fight. Dead. Afghanistan is injured. Dangerous. Like this. So you don't want to go there anymore? No. Every time that if the security is will be good, we will come back over there. Ty lidi dáváme do skupinek a posouváme je vlastně celým tím naším ležením až k té chorvatské hranici.
pro nás musí být úplně první a poslední, aby jsme prostě drželi pohromadě i rodiny, i přátelé, kteří cestují spolu. Tohle je naše největší prostě přidaná hodnota a my prostě na rozdíl od policie, která má už jako ty pravidla jako úplně jasné a dané a jede fakt jako, jako stroj podle příruček, tak my můžeme prostě ty skupinky udělat relativně propustnýma. Jako když je otázka, jestli v té skupince bude trošku více lidí, anebo prostě jestli roztrhneme prostě rodinu, tak tam není prostě absolutně jako nad čím váhat. A jakože slyšel jsem v uplynulém týdnu několikrát argument, že ti lidi stejně jedou prostě na stejné místo a že se za 20 minut potkají. Myslete na to, že ten tábor je pro 7 tisíc lidí. Spousta těch lidí se v tom táboru ani neubytovává a jenom prochází registraci a okamžitě odjíždí prostě dál. Takže tam ta pravděpodobnost, že oni odjedou tím basem a potkají se prostě jakože následně s tou svojí rodinou, je prostě 50 na 50, jo. Jakože klidně se to nemusí stát. Ten prostor, kde se pohybujeme, spočívá jakoby hlavně v tom skladu, kde se vydává nějaké oblečení, potom ten čaj jako jídlo a pak je ta třetí část, ta lajna nebo ten přechod jako takovej. Jenom chci říct jakoby jeden základní princip, kterým se řídí všechno kromě té lajny, to znamená ten výdej, ať už je to čehokoliv. Upřímně si myslím, že to je jedna z těch češtích věcí, co tady máme, protože máme omezený množství věcí, jakýchkoliv jako supplies a skoro neomezený množství uprchlíků. A nemůžeme dát tolik, kolik bychom chtěli. A proto prosím ty, kteří budou třeba u výdeje, aby byli fakt striktní, protože nejde o to na 100% uspokojit 30% lidí, ale na 30% uspokojit 100% lidí. A proto je jakoby na vás vyhodnotit relevanci té potřeby. Pokud je tam někdo, kdo chce svetr a už jeden má, tak třeba zvlášť ve dne, tak prostě ten svetr dostat jako nemůže, protože ve 3 ráno přijde někdo úplně bez svetru. Hello. Bez druhá tarafe, ten je džíp, kde vyží, ani má na úmě. Some boots you need. Okay, wait here. I will bring. Tam. Okay. Your name? Jenom chcete, pánovi, asi tam chlapci umíme nohy a teda ponožku a sáček nějaké boty nebo no, jakoby jo, asi klidně i boty. Zeptej se k tomu skladu, oni mají teď přehled o tom, že vědí, kolik jich je, jakože teď je docela teplo. Určitě ponožky, prostě vlčený ubrousky, sáček klidně na ty ponožky a na boty se zeptej, prosím. Já se jmenuji Honza Zeman, jsem tady vlastně po druhý. Funkci tu mám, že asi tentokrát, co jsem tu po druhý, tak když je potřeba, tak Míše koordinátorce vypomáhám. Když tady máme docela, si myslím, efektivní systém, jak předcházet nějakým mačkanicím a následným problémům, který se dějou z důsledku toho, že se prostě v malém prostoru sejde strašně velký dav, tak bohužel včera se nám to nepodařilo, nebylo to úplně možný, protože nastala situace, kdy vlastně z chorvatské strany nejezdily autobusy. To znamená, že chorvatská policie nemohla pouštět uprchlíky skrze hranici. No, ale zároveň nastala situace, kdy Srbové se rozhodli, že nás budou poměrně dobře zásobovat uprchlíkama a tím pádem se ten prostor přeplnil do maximální možné míry a byla zima a pršelo. Potom, když vlastně se sešeřilo a přišla tma, tak se nám ještě stala taková nepříjemná věc, že nám vlastně umřela hlavní centrála a spolu s ní se porouchala i záložní centrála, takže jsme zůstali bez světla, takže lidé byli prostě v malém prostoru, strašně dlouho čekali, což jim jako na klidu nepřidalo a ještě prostě v dešti, ve tmě. Tím pádem se ta situace dost vyhrotila a vlastně v tom posledním úseku, kde potom překračují ty hranice, tak to tam bylo poměrně kritický. V životě jsem se necítila fakt takhle bezmocná. Jako když jsem uvězněná uprostřed stáda rozmístěných uprchlíků. Já jsem tam byla zrovna, když se začali prát dva muži, velice tak jakože vedle mě, tak jsme tam po sebe tahali a ty pěsi tam jakože lítali s duchem. Bylo to docela, že wow, takhle jsem se naposledy cítila, když jsme se s bráchou prali jako malí děti.
Jako ono to je strašně pochopitelné, fakt když tady prostě mrznou x hodin v dešti hnusu. Ježíš, jakože já si nemyslím, že já bych se chovala jinak. Že prostě ty lidi jsou tak vystresovaný a tak strašně unavený a nejsou na takovýhle počasí vůbec ani zvyklí, že... Jakože já tomu rozumím, no. Funguje to tak, že Srbové je sem vozí autobusy od makedonských hranic podle toho, kolik lidí překročí v Preševu vlastně ty hranice, tak tolik nám toho sem, no, tolik lidí nám sem přivezou. Už se o tom mluví jako o tom, že? No, to, tak to autobusy. No ne, tak já myslím, že ale člověk si k tomu musí udělat takový nějaký odstup, protože... Jako je pravda, že časem člověk, když už jde tu nějakou delší dobu, tak jak bych to řekl, no, jako otupí, ale nejde to úplně jako správný slovo, ale lepší mě teda nenapadne teďko určitě. A je to... Nejhorší si myslím, že jsou ty první dny, co tady člověk stráví, když prostě vidí prostě ty rodiny s malýma dětma, který prostě si se sebou táhnou jeden malej baťůžek, v podstatě mají minimum čehokoliv a pak tady někde musí tvrdnout v poli, prostě přikrytý akorát nějakou dekovou dešti a to je jako, to není hezký a jako samozřejmě není to hezký ani nikdy potom, ale spíš později má člověk výhodu v tom, že už jako ví, jak se v té situaci zachovat a to. A když jsem tohle viděl prostě prvně, tak se má zmrz a vůbec jako jsem nevěděl co ani se sebou na to s nima. 50 more, ok, 50 more. But I have to okay, can we? Slowly, slowly, baby, pan lekardi. There's a baby. Just slowly. Oh, hello. Can you wait, please? Can you wait? Je tady několik stovek uprchlíků. Všichni chtějí jít na autobus. Autobusy se někde sekly, nepřijíždí. A všichni se dovolávají nějakých privilegií. Všichni říkají, že potřebují doktora, že musí jít třeba jako dřív, nebo že mají nemocné dítě. A já moc nevím, co dělat. Začíná hodně pršet. Po zemi se válejí plyšáci, které už neunesly, nebo jim vypadly z ruky. Spoustu dalších věcí. Ale je pravda, že když to spadne na zem a zašpiní se to celé odbahne, tak už si to nikdo nechce brát dále sebou. To se jim vůbec nemůžeme divit. The sick man is gone, only me here. Where is the doctor? Where is... I speak in whose? Doctor, you need yeah, doctor. Yeah, you need the doctor, he help me. All of them, the sick man is gone. Only my kids and all of group is coming and me stay in the place. Oh, I'm sorry. Okay, I will tell them, okay? I will tell them now. Železničná stanice, Šid Express. Mám ti to nahlásit, koordinátorka Michaela říkala, že tu máme jít uklidit, protože tady byl vlak a od té doby tady nikdo neuklízel a padá to, že jsou tady asi 4 kusy odpadků, takže docela pohoda. Kdo ví, jestli tady ty odpadky třeba nenechali nějací normální srbští občani. No. A tak hlavně, že tady máme české dobrovolníky, co to budou uklidit. A takže tady teda jako ti uprchlíci přijíždí a vždycky se tady po nich chodí uklízet? No, já si myslím, že jo, jakoby oni jezdí busama z Prešova a sem tam přijede vlak. My tady máme dobré vztahy, protože necháváme se dát na hlavu, jakože chodí ty uklízet jako policajský, jako popelníky. Včerejšek byl úplně velký breakthrough. Jako ve vztazích s komisariátem a je to jako na moc dobré cestě. Teďka je to ten vládní úřad pro migraci a obnáší to z naší strany jedinou věc a to je zbytečně se nemotat tady na tom prostě parking placeu, protože domluva je taková, že od toho parking placeu k UNHCR stanu, je to jejich a Červený kříž tam pomáhá vykládat ty busy, držet je nějak pohromadě a nemají rádi, když se jim tam motáme, takže třeba do auta a zpátky jako v pohodě, ale ne víc, než je nutný.
tím, že je to hraniční přechod, tak tu vlastně máme na jedné straně srbský Červený kříž, na druhé straně chorvatský Červený kříž, pak jsou tady Lékaři bez hranic, je tady vlastně UNICEF. Ze začátku, když tady to vlastně se otvíralo, tak nebyl skoro nikdo. Byl tu nějaký stan Červeného kříže, kde byli přes noc, mám pocit, snad jenom dobrovolníci. Později sem najeli další organizace, ale fungovali přes den. Pak, když tady jeden čas byla ta situace vyhrocená a děly se opravdu velký problémy, kdy tady bylo hodně zraněných, často dětí, tak potom tady vlastně začali být Lékaři bez hranic a Červený kříž nasadil doktory, kteří tady byli ve dne i v noci. Teďkon vlastně to je tak, že tady jsou přes den, starají se, si myslím, že se starají dobře, ale v noci už ten servis není takový. Přechod v Babské má dohromady opravdu asi 8 stánků a pak je velká závora s nápisem STOP, před kterou se snaží dobrovolníci shromažďovat lidi. A zatím už je velká fronta ve dvou řadách, čekající na autobus do Chorvatska. Jaha! Během těch 10 minut, co jsem tady nebyla, tak rozprostřeli velkou plachtu nad uprchlíky, aby na ně nepršelo. Protože se rozpršelo opravdu docela dost. Z jedné strany drží připevněná ke stromu a z druhé strany si ji musí uprchlíci držet nad hlavou sami. Neznám určitě řešení uprchlické krize a sám se s tím jako sám sobě nevím rady, ať jsem tady podruhý, ale nemyslím si, že to bude úplně fungovat, že sem přijde tolik lidí. Může to fungovat, ale budou muset na tom zapracovat obě dvě strany. A to, že hodně, si myslím. A já nemám ten názor, že by se měli každýho přijmout a tak, ale zároveň si myslím, že když jsou lidi v té situaci, kterou jsem popsal, takže prostě jako nejsem z těch lidí, který by zůstali sedět doma a koukat se prostě a říkat, že to jako mě nezajímá, nebo že to jde kolem mě. A tak jsem prostě vyrazil sem pomoct těm lidem na té cestě, kdy jsou prostě v akutní nouzi a v podstatě nikdo krom dobrovolníků a různých Spojených národů a Červených křížů a podobných organizací, tak tu situaci prostě vůbec neřeší. Ty vlády prostě řeší to, aby se z jejich států dostali a je to prostě na těch lidech normální. Republic. Which is that? Which city? Ostrava. Ostrava. Prague. Prague is the capital. Is the capital and the Gebers and the birthplace from Franz Kafka. Yes. Yes, great. Yeah. Good job. Good. I read some things from Kafka, Franz Kafka, and that's very difficult, but very nice. Good. Good job. Yes. Ono v Česku ta xenofobie je obrovská a ty projevy proti uprchlíkům jsou jako naprosto jako drastické. A i přesto tady je vlastně většina těch dobrovolníků právě Čechů. Čím si myslíš, že tady tohle je způsobené? Já si myslím, že je to možná způsobený tím se proti tomuhle jako nějak razantně vymezit. Že to z části, tak prostě říct, že prostě nechci být součástí xenofobního národu a chci to prostě dát najevo. My jak nejsme organizace, tak já s nadsázkou říkám, jsme prostě banda pankáčů, co ukradla stan a obsadila prostě hraniční přechod. A hodně s nadsázkou, jo.